Takže dobrý den, chtěl bych vás přivítat na posluchačské rubrice Zazík a Mango vyslýchají Rockyho. Ahoj Rocky. Čau, nazdar, vole. Ano, tak velmi srandovní pozdrav, jak už jste si všimli, takže to nasvědčuje o tom, že Rocky bude mít srandovní povahu. Jako první otázku bych se chtěl zeptat, jak ses dostal k CSku? Že CSku jsem se dostal jako od kámoše, jo. To od kámoše, tyjo. Když jsem s ním hrál Vietcong, tak jako pak jako jsem začal hrát CSko, no a tak jako chytlo mě to, no, a jakože mám z toho dobrý pocit, víš co, jsem jako skill a prý největší v Česku, takže se cítím fakt drsně, ty vole, jako dávám si Včka, víš co, takže pohodička, ty vole. No, děkuju. Kdybyste mohl si přestat vymýšlet, ano. Další otázka na vás směřuje trošku do osobního života. Kolik vám je let, kde jste se narodil? Tady fakt nebudu zveřejňovat, ty vole, že vy si pro mě přijeli tamhle ty vole z Lanky, ty vole, abych jel ty vole tamhle hostnout tvoje Jak se jmenujete? Dobře, tak začnu já. Tohle je Tomáš Ponert, zvaný Rocky Gamer. Hraje už od svých 12 let, jak jsme se mohli dozvědět už v minulém rozhovoru, který Zazík zrušil. Nynější jeho klán se jmenuje Fucking Gunners, kde hraje s dalšími 9 lamami. Bohužel tento klán podle mého názoru nemá nikdy na to něčeho dosáhnout, jelikož tam hraje Dristim, Vůli, Prchy a Kuzma, což jsou ex-urňáci admini, kteří stáli a budou stát vždy za hovno. Dále bychom se mohli podívat na Rockyho osobní život. Je mu 17 let, pochází... Stále panic. Ano, jak mě doplnil můj spolumoderátor, stále panic. Bohužel hra ho zaneprázdňuje tolik, že nemá čas chodit ven. Jeho dřívější klán, trošku odbočím, bylo Physionity Gaming, které se rozpadlo. Bohužel. Hurá. Ano, hurá. A dál už nevím, co bych k tomuto řekl. Můžeš mě nějak doplnit, Zaziku? Ano, Rocky, jaký máte pocit z toho, že hrajete v klanu Fucking Gunners? Tak určitě mám z toho dobrý pocit, jakože jsme tam jakože fakt dobrý, jo. Jako dáváme si TGčka opět na pohodu. Takže já bych tě na chvíli přerušil, myslím, že tohle jsem před chvíli vyvrátil, že jste dobrý klán, takže bych prosil, abyste se k tomu už nevracel. Jako Prchy ho mám rád, víš co, jako Urňák, ty je Urna Portal nejlepší server, ty vole. Reklamy tady dělat nebudeme, jako, reklamy tady dělat nebudeme. No, to není Tohle je, vole, punk klan, vole, pořád prostě, rozumíš. Tak určitě no, tak jako Dristim, ty vole, sice jako čurák, no, ale tak jako já oberu, víš co. Myslím, že nebudeme mluvit vulgárně, ano? Omezíme, dívej se na to děti, samozřejmě. Pokračujte, pane Tomáši. Ale já už nevím, co bych tomu jako mohl říct, jako... Bez těch jo. Samozřejmě budeme hrát jako na Icecupy, budeme se snažit jako dostat do naší formy. Takže jako, nevím, co bych tomu měl říct, jako už... Definujte slovo vaše forma. To bych rád jako tomu rozuměl prostě. Naše forma jako, že třeba porazíme jako Beats a takhle, víš co, ty Esubu a pohodička, ty. Aha. To je vaše forma, vy si budete asi trošku pojmy a dojmy. Forma a... Sen. Forma a, ano. Forma a sen, to je trošku jiný
význam slova. A vlastně to je úplně jiné slovo. Jste si neuvědomil. Se omlouvám, jste vlastně ještě mladý, takže tohle nemůžete chápat dobře. Tak to vás omluvíme a dál jsem se chtěl zeptat, odkud pocházíte? Pocházím z Prahy. Pocházíte z Prahy, ano. Ano. Což mě moc neutěšuje. Prahu nemám rád, abych se přiznal. Nebude mít nikdy rádi. To máte špatný, ale já jsem hod Pražák. Na vás, nikdo se na nic vás neptal, jo, takže. Až budete tázán, tak vám řekneme prostě. Ano. Pro dnešek asi bych řekl, že už to bylo já mám všecko, ještě co jednu myslíš? otázku. Dobře. Ano. Kdybys porovnal Ultimate a fucking Gunner, vole, Ano. tak bys vole hodnotil jak Ultimate a jak fucking Gunner. Já bych jen dodal, že geniální Ultimate CS. už dávno neexistuje, takže No, to vlastně ani nejde Ultimate už porovnat. neexistuje, takže už to vlastně nejde ani porovnat, ano. Přesně tak, jak řekl tady pan. No, ale Manga. opakovaný vtip není vtipem, tudíž si vymyslí něco svýho. A jak bys ohodnotil CLko prostě Ultimate? Ale že celko byl prý největší čurák, jo. Měl cheaty, který jsem mu samozřejmě poslal já, že. Stopni to, ale